Ahoj, Mateuš tady. Mám nový cíl a to je, abych dělat v každý týden nějaké video jenom v češtině. A dnes budu promluvit o můj den. Dneska my jsme byli v kostele a taky včera já měl jsem práce v noci jako záchranář. A to je všechno. Já budu to dělat. Myslím asi dvě videa každý týden. Zkusím to bez nějaký skript. Ano. Tak to je všechno. Děkuji. A naschledanou.